Frenštát pod Radhoštěm. Desetitisícové městečko ležící pod poutní horou Radhošť na úpatí Beskyd. Jeho historie spadá až do 14. století. K nejnavštěvovanějšímu místu patří horečky se skokanským areálem. Odtud ale pohled směrem do údolí napovídá, že je zde něco, co ráz malého podhorského městečka ruší. Ano, jsou to kasárna sovětských vojsk. Nepředbíhejme však událostem. V období nadšených 50. a 60. let se Frenštát budoval za nebelé pomoci místních obyvatel s cílem vystavět malebné, zahraniční turisty přitahující místo v Beskydech. Stačí se projít centrem města a objevíte i dnes několik míst a zákoutí, kde lze nostalgicky vzpomínat, i když moderní panelová výstavba zasáhla Frenštát v celé své urbanistické nahotě. Lidé zde žijí spokojeně a děti si hrají jako všude jinde na světě. Frenštát by žil dál svým poklidným životem, kdyby nepřišel rok 1968. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Se slzou na víčku hledíme na sebe, před mnou bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku v polobotkách. Tak nějak se v srpnu roku 1968 objevily první sovětské tanky. Říkalo se tomu bratrská pomoc spojeneckých vojsk. Během několika dnů opustili naši vojáci místní kasárna a do prázdných objektů se nastěhovali dva pluky Sovětů se svou vojenskou technikou. Ovšem tento malý objekt nemohl stačit nárokům sovětského velení, jak ubytovacími, tak i skladovacími plochami. Z těchto důvodů se začalo i hned stavět. Nejdříve objekty přímo v prostorách kasáren a později další byty přímo ve městě. Obsazeno bylo také množství bytů, už dříve vystavěných. V každém vchodu musí bydlet jedna česká rodina, údajně jako záruka proti teroristické akci. Příjemnou skutečností je soužití místních obyvatel nejenom s vojáky, ale hlavně s jejich rodinnými příslušníky. Manželky důstojníků, které samozřejmě nechodí do zaměstnání, vykupují v dopoledních hodinách zboží určené místním obyvatelům. To ovšem Sovětům nevadí. Ti se tady cítí lépe než doma, zvou si další rodiny na návštěvy. Nikdo však ještě netuší, že zanedlouho se s nimi zatočí celý svět a postaví je tváří v tvář skutečnosti, že nastal čas návratu. Je 17. listopad 1989 a sovětská vojska jsou poprvé veřejně a oficiálně označována vojsky okupačními. Je rozhodnuto, že Frenštát bude prvním městem v republice, odkud začne odsun. První jednání o problematice odsunu je určeno na 6. února 1990 a koná se v prostorách historické radnice.
jedná se za zavřenými dveřmi a veřejnost je o výsledcích informována prostřednictvím místních sdělovacích prostředků. Za Sověty jsou na radnici přítomni velitel odsunu sovětských vojsk, mimochodem jediný, který umí obstojně česky, velitel tankového pluku, velitel dělostřeleckého pluku. Důvod přítomnosti tohoto člověka zůstává nepoznán, protože za celé 2 hodiny nepromluví. Za Národní výbor a Občanské fórum jsou přítomni doktor Žárský, tajemník Národního výboru, inženýr Míček, mluvčí Občanského fóra, pan Norský, tajemník Národního výboru, pan Malíček, člen Občanského fóra a pan Šmajstrla, předseda Národního výboru. Během celého jednání jsou řešeny oboustranné problémy spojené s odsunem. Jde o udržení pořádku v sídlištích, odkud se budou stěhovat rodiny. Úklid v prostorách střelnice a prasečáku. Tam jsou největší připomínky občanů, ano. Aby za vámi zůstala prostě životaschopná zem. Že jsou vbité Šváby a Rusy, potvrzuje i velitel odsunu. Tak já jsem tak volal tu vědeměnickou stanici, nebo? Tak nevím, než jsem šel sem, tak právě jsem se zdržel a říkali mě taky ti, kteří bydlí v domě. Velitel tankového pluku odmítá nařčení, že vojáci odnášejí sebou vše, i záchodové mísy, umývadla, dveře a jiné bytové doplňky. Dokonce byty jsou vyklizovány, včetně umývadel, včetně kuchyňských hlínek a dveří. Tak mě to. Ne? Ne. Jestli on tak to tady rozděl, on bude platit 3 hlada. Třikrát. Trojnásobně. Jestli kdo je opatření z vaší strany proti tomu, aby se to nestalo. Bude sám platit 3 hlada. Bude z vaší strany platit 3 hlada. My budeme informovat každopádně všechny občany na těch mítincích, na fórech a na těch pravidelných schůzkách, které máme s mluvčími jednotlivých občanských fór, které jsou na závodech, organizacích, bydlištích, občanských výborech a podobně. Budeme informovat o těch vašich problémech a každopádně vás můžu ujistit ještě o tom, že i když tady byly určité tendence ze strany občanů, aby jsme nějakým způsobem manifestačně vyjádřili svůj nesouhlas s pobytem sovětských vojsk u nás v Československu, že jsme jim prostě byli proti tomu. Nechceme dělat žádnou nějakou veřejnou manifestaci, demonstraci, protože předpokládáme, že se domluvíme na takové úrovni a že přesvědčíme my naše a vy vaše o tom, aby to proběhlo to prostě na takové určité kulturní úrovni. Ještě není přesně určen den odjezdu na východ a ve městě začíná doslova stěhování národů. Ke všeobecné radosti místních obyvatel se totiž opravdu jedná o stěhování národů, a to domů do Sovětského svazu. Doma se bude hodit opravdu vše, každá skřínka, každý kus nábytku. V kontejneru končí jen to, co už se nijak nedá využít. Jak je u armády zvykem, stěhovat pomáhají vojíni, kteří se takto dostanou třeba i po několika měsících za kasárenský plot. Největší odměnou pro tyto mladé hochy
oblečené do vojenské uniformy, je zajisté jejich první a poslední několika minutová vycházka do města, kde si mohou zakoupit suvenýry pro rodinu i pro sebe. Ke druhému jednání se dostavili pouze dva sovětští vojáci. Je domluvena návštěva zástupců Národního výboru v kasárnách před oficiálním zahájením odsunu na nádraží. Přítomni budou i západní novináři. Jedna z mnoha odpovědí zněla, bude to dobře připravená propagační a demonstrační akce pro celý svět, ať všichni vědí, že odjíždíme bez jakýchkoliv problémů, afektů a s úsměvy na tváři. Celkem bude vypraveno 15 vlakových souprav. První odjede 26. února, poslední 24. března. Je 26. února. Ještě poslední kosmetické úpravy a velký den může začít. Přicházejí zástupci z naší strany a s nimi reportér Československého rozhlasu. Bylo to rádi, kdybychom do toho našeho dokumentu o odchodu jako vojsk mohli si udělat teďka třeba nějaký záběry taky speciálně pro nás. A ještě jednu velikou prosbu mám na vás, prosím vás. Včera tady byla ta Christie's Chinese Monitor Company, americká televizní společnost. Natáčeli tady a vaši jim sebrali kazetu. Jestli to prosím vás, by to bylo možné, je to náš kontrast, ne? Kdyby jim to mohli vrátit, protože tam určitě nebude nic tajného. Soudruh major? Major Blízko, zastupce budovice politické tanku. Zastupuje posádku a zastupce Městského národního výboru tajemník. A zároveň občanského fóra tajemník Dalibor Norský. Zastupkyně občanů. A ještě jeden zastupčí občanského fóra Čimrníček. Jak přivítali ten dnešní den ozdobený sluníčkem vaši občané ve Trenštátě? Naši občané se na něj čekali do dlouho, samozřejmě. Čekali na 20 let. Konečně nastal ten krásný den, kdy jako sovětská vojska opustí naše město a také opustí naši republiku. Samozřejmě občané jsou rádi, protože se na to dlouho čekalo, ale nemůžu říct, že by tady došlo k nějakým teďka v poslední době, zvláště incidentu, kdy vidíte, že i pan major Blízka jako se vyjadřuje v tom smyslu, že jednání, která předcházela tady tomu odchodu, byla vedena na kulturní vysoké úrovni a po vzájemné dohodě. Myslím, že jsme se dočkali toho, na co jsme čekali. Názor zástupkyně maminek, žen z Frenštátu? No, my zvlášť opravdu budeme rádi, když odejdou, protože v obchodech sice nedostalo se nic koupit, že ženy přišly z práce a vlastně nedostali nic koupit. No. Že se chybí, že tady uvolní hlavně. No. Kolik to bude bytů, jestli ani to se neutavuje? Myslím, že kolem 300 bytů. 300 bytů. To celá posádka, je dělku, nášku, kde dašou. To je to velká pomoc vašim občanům. Samozřejmě je to obrovská pomoc. Konkrétně těch bytů je 226, přesné číslo, čili lidé čekají za tyto uvolněné byty. No, 21 roku jsme čekali a je nám jasné, že ten úspěch dílčí, který získal Frenštát, nás neuspokojuje, ale nejsme sobečtí, to znamená, že až se takto stane v celé republice, tak budeme spokojeni. Jsme na nádraží ve Frenštátě, je pondělí 26. února a jsme u toho. Nejenom my, ale s námi další desítky novinářů z celého světa. Cestou vedoucí z kasáren přímo na železniční stanici jezdí nejnovější sovětské tanky, takzvané 72, už od časného rána. První vlak, který má odjezd směrem na východ kolem 14 hodin, se konečně začíná nakládat. Maličké nádraží je zaprášeno a zakouřeno tak, že není vidět z jednoho konce na druhý. V této chvíli to ale opravdu nikomu nevadí.
Tanků je ve Frenštátě několik set. Když k tomu připočteme asi ještě jednou tolik samohybných děl a stovky nákladních aut, pak už to vydá za celkem solidní zbrojní arzenál. I tak to vypadá atmosféra dnešního dne. Někde klid a pohoda vojáků, kteří už mají svůj stroj na vagóně, jinde hloučky čekající na další rozkazy. Že by smutné vzpomínky na pobyt u nás, nebo smutná budoucnost, kdo ví? Všude se tvoří malé skupinky ve složení kameraman, reportér, zvukař a sovětský důstojník. Západní novináře zajímá opravdu všechno. Podpolkovník. Так мы же военные, что? Мы выполняем приказ. Знаете, мы можем поехать в Советский Союз, можем, как нам прикажут, туда и поедем. А то, чтобы мы себя чувствовали там плохо или хорошо, это... отходим в соответствии с законом и призываем то же самое в вашей республике сделать. 300 тысяч американцев, 26 тысяч бельгийцев, 55 тысяч англичан, 40 тысяч французов. Вы им тоже предложите такой же диалог. Поэтому мы отсюда уходим, оставляя самую добрую память о Фрейнштадте, о тех, о той взаимной работе, которую мы делали вместе с жителями города Фрейнштадта. Я чувствую хорошо, поэтому у меня уже дети большие, их надо, чтобы они учились в России, в институте, а мы тут не можем учиться, тут школы нет, поэтому я себя чувствую очень хорошо. Nenechte se mýlit, je to opravdu vojenský stan. Ale uvnitř už čeká na hosty občerstvení. K dostání jsou zde sladkosti, něco k jídlu, ovoce, ale to všechno z našeho zásobování. Až na ruský čaj, podávaný ze samovaru. Všechen ruch a dění se kolem 12. hodiny přesouvá do kasáren, kde je už připravena přehlídka a předání květin z rukou sovětských pionýrů některým vojákům. Naši školáci tentokrát chyběli. Jako komandír polka, já chci poblahodarit oficérů, praporčíků, seržantů, soldát, žon za tot jejich samozvěžný ratný trud, který oni вложили в дело укрепления боевой готовности полка. Пожелать всем им дальнейших успехов в службе на новом месте. Vážení důstojníci sovětské armády, přišli jsme mezi vás za městský národní výbor i za naše občany města Frenštátu se s vámi rozloučit, popřát vám dobrou cestu domů a hodně úspěchu doma v Sovětském svazu při budování vaší vlasti. Všechno nejlepší vám přejeme, hodně zdraví a hodně dalších úspěchů v životě. Děkujeme vám.
Konečně odjíždějí. Vydechlo si celé město a snad poprvé mávají všichni upřímně a s radostí. Thank you.
Nastal druhý nejočekávanější okamžik první části odsunu. Vyjíždějí automobily první kolony. Při pohledu na některé z nich člověka napadá, že není možné, aby ujeli jen několik kilometrů, natož pak několika denní cestu. Průměrná rychlost vojenské kolony se pohybuje okolo 25 km za hodinu. Jenom pro zajímavost. Spotřeba benzínu automobilu ZIL je 90 litrů na 100 km. Řečeno jinými slovy, necelý litr na kilometr. Naštěstí už za několik dnů nikdo neucítí zápach špatně spáleného benzínu, který nás provázel celých 20 let. Všichni jsou zvědaví, jak vypadají opuštěné byty. Zástupci z Národního výboru jsou pozváni, ale před kameramanem Sověti zavírají dveře. Později jsme se do některých bytů dostali i s kameramanem, ale to už bez doprovodu ze strany Sovětu. Teď už chápeme, proč nás do sovětských bytů nechtěli pustit. Jandlova vila. Svůj název nese už několik desítek let. Do roku 1950 byla majetkem paní Jandlové, pak byla zkonfiskována a dána do správy Ministerstvu národní obrany. Až do roku 1968 v ní bydleli důstojníci naší armády. Po 21. srpnu roku 1968 ji museli naši vojáci nedobrovolně opustit a na jejich místo přišlo několik sovětských důstojníků. Ti si z vily udělali vlastní ubytovnu a odešli beze cti. Ten, kdo může odjet domů vlastním vozem, má nespornou výhodu. Lze si od nás odvést několikanásobně více věcí než jen vlakem. Také proto se začaly kupovat osobní vozy, hlavně Moskviče a Volhy. Prodat přijeli i majitelé ze Slovenska. Okolí Frenštátu je obklopeno místy pro příjemnou procházku po lukách a lesích. Ty se táhnou až po úpatí Beskydských kopců. Ovšem hledat kouzlo přírody v oblastech, které si osvojili Sověti, je zcela zbytečné. Například prasečák, jak jej všichni nazývají, je vystavěn přímo v lese, aby snad ekologicky nenarušoval území města. Ovšem to, že ekologie bude narušena právě tady, už nikoho nezajímalo. Mohutné hory hnoje, ve kterém je třeba i stavební odpad, kvůli kterému jej nelze vyvést na kole, způsobují prosakování znehodnoceného hnojiva do půdy. Ani střelnici se nevyhnul osud všech opuštěných staveb. Poškozená okna, otrané obklady a všude okolo tradiční nepořádek. Teď přicházíme do ještě smutnějších krajin.
vítají nás pahýlí stromů a pustina. Muniční sklad vybudovaný přímo pod Radoštěm. Ekologové nyní schánějí peníze a nemálo. Bývalý velký bratr Sovětský svaz přestal být bratrem, nicméně jeho velikost se tím nijak nezmenšila, takže mezistátní jednání o placení škod nebudou pro naši republiku určitě nijak snadná. Odcházející sovětská vojska na našem území zanechávají různé objekty, takže mnozí odborníci předpokládají, že při konečném účtování nám sovětská strana za ně napočítá cenu, kterou určitě vyčíslí tak, aby ji pokryla i výšky způsobených škod. A našim vyjednavačům zbude těžký úkol přesvědčit bývalého velkého bratra, že by toto účtování mělo vypadat poněkud jinak. Je sobota, slunce svítí, ale od Sibirie místa na cestě od Frenštátu do Rožnova vane silný, mrazivý vítr. Na pár minut regulovčici uzavírají cestu a ani se nestačí v obou směrech vytvořit delší kolona vozu. Tak rychle opouštějí Sověti místo svého dočasného pobytu a mizí za zatáčku. V kasárnách zůstává jen něco přes 40 vojáků jako úklidová četa. První prohlídka opuštěných kasáren začíná samozřejmě u naftových nádrží. Ekologové a experti z řad naší armády jen nevěřícně kroutí hlavami. Manipulace s ropnými látkami vůbec neodpovídá našim normám. Dochází k únikům nafty do země a tím k silnému znečišťování životního prostředí. Důkazem toho všeho je řeka Lubina. V kasárnách se likvidují černé stavby a co jde, tak se spálí. Zbytek se vyhodí přes kasárenský plot. Běhne ještě hodně času,
než se městu i přírodě zahojí všechny rány. Nikdy však nezapomeneme na krásné pocity, které jsme při odchodu okupantů všichni prožívali.